Vítáme vás u další lekce pořadu Ale skutek! Možná to už někdo řekl, že sklep je taková lékařská diagnóza. Spolek pacientů, kteří jsou si všichni vzájemně terapeuty. Tak vaše inteligence odpovídá populačnímu průměru. Hurá! Je to vlastně takový jako při vzniku vesmíru, že působily obrovské energie, které se vlastně navzájem mohly zničit, ale ve své podstatě vytvořili něco úžasného. Prakticky celý sklep je celý okruh mých známých nebo přátel. Já nikoho jiného blízkého, kromě nich, jsem nikdy neměl. No, byl jsem dnes genius průměrnosti, přátelé. Bylo to výborný, jsou fakt úžasný. Super. Teď to funguje, no. Teď je to dobrý. Ale není to tak, že divadlo sklep by propovalo dekádami bez nějakého zaškobrtnutí. Jo. To teda ani náhodou. Sklep, to je způsob bytí. Nám nějakou šťastnou boží hrou danej.